Co to je blbec? Hoď to na něho! Ty vole, kolo, ty seš piča! Nevytáhnem teď. Máš tam to? Rukavice. Dík, vole. Dík. Tady už tak dlouho házel. Pičo, vole, ale... Děj se mě... Já se nepočíval, že to tak převrací, vole. Ty si říkal, vole, dělej, díka. Dělej, už to už otočte. To musí obrátit. Když tam jsi mokrý, tak to chyt za nosí, že to převrátí a... Míro, musíš za druhou stranu přes kolo to dej. Jako přes kovoš, ať to převrátí. Ne, to převrátíš, jeď. Obrátil sami. Obrátí to motorkou. Pojď. A bacha na kovoši. Hej, ale to se musí převrátit na kolo. To se převrátí samo. No, povolinku jeď a to převrátíš. Navijákem, Mirci. Přesně navijákem. Převrátí. Pomožte mu. Ne tak, ne tak. Ještě se nikdo v únoru nekoupal, vole. Dobrý! Navijákem! Navijákem, Česko! A jo?